Vítejte u dalšího dílu pořadu Maliny za oponou. Dnešní pozvání přijal Míra, náš basák a zpěvák. Ahoj Míro. Čau. Jak se těšil na dnešní zkoušku? Skvělý, jsem úplně plný energie. Vůbec nemůžu se dočkat, až se pořádně unavím. Paráda. Připravoval ses nějak extra oproti běžným zkouškám na tu dnešní? Jo, dokonce jsem dneska i vstal. Paráda. Byla baskytara tvůj první nástroj, nebo ještě před ním bylo něco jiného? Tak tohle byla ta otázka, ty tu odpověď víš. Těšil ses na to, viď? Já jsem prosím vyučený flétnista. A co zpěv? Zpěv se považuje za nástroj? Nepovažuji, ale chtěl jsem se na to zeptat hned v zápětí. No, tak zpíváme. Vlastně s Petrem jsme začali ve sboru, když nám bylo 7 let, 8 let, nějak tak. Spoza kamery kejvá. Vypadá to, že to tak je. A kromě svého nástroje jsem si všiml, že máš i svůj mikrofon. Myslíš, že je to zásadní pro zpěváka? Zásadní nevím, každopádně, když jsem na ty zpěvy chodil se učit, tak jsme na to docela často narazili, že prostě každý má tu barvu hlasu trošku jinou a podle toho by si měl zvolit ten svůj mikrofon. Ne vždycky je ten mikrofon použitelný, když prostě hraješ v nějakém malém klubu, kde ta akustika nebo ten prostor nedovoluje mikrofon, který třeba jako bere to širší spektrum, tak už si neporadíš, ale třeba na naše současné akce tak je to skvělý. A zároveň je to i hygieničtější mít vlastní mikrofon. To rozhodně. Dobře, zpátky k base. Hraješ prstama. Zkoušel jsi někdy hrát i trsátkem, nebo je to pro tebe taková no-go zóna? Ne, já si myslím, že tím trsátkem by se mi ty pražce špatně mačkaly. Zmínil jsi pražce, co bezpražcová baskytara. Zkoušel jsi? Na tam by se jako to taky špatně mačkalo tím trsátkem. Ale jako párkrát kombinaci, ale... Ne, takhle, párkrát jsem bezpražcovou basu zvažoval, ale připadá mi, že jsem prostě moc pankáč a lempl, že bych se do toho netrefoval tak dobře. Máš nějaký oblíbený baskytaristy, kytaristy, zpěváky? Tak počkej, tak baskytaristy, zpěváky, těch moc nevím, Stinga. Baskytaristy a zpěváky, promiň. No, z baskytaristů nevím, Marty Kravka. Aha. Jednoznačně. A zpěváky? Co se týká zpěváků, tak tam je toho spousta. V podstatě tam nejsem jako úplně vyhraněnej, ale tím, že v rámci jako nějakého studia, tak jsem toho hodně naposlouchal, tak prostě se dá říct, že všechny ty písničky se mi líbí, mám jako rád ty interprety jako takový, mám hodně rád třeba Kornela, mám hodně rád jeho barvu hlasu, ačkoliv to je třeba jako něco, co bych si v životě ani netrouf zkusit. Takže tam jsou ty, co jako obdivuju, a pak je spousta těch, který jsem zkoušel více či méně, většinou méně úspěšně zpívat, tak tam je to spíš o takovém tom šprťáctví, že se v tom šťourám, jak oni to teda dělají. A šťouráš se taky ve svých basových a zpěvových partech, ve volném čase třeba? No, v basových partech ani tolik ne, to většinou vymyslíme tady a už to tak zůstane. Maximálně, když jako přijde během poslední zkoušky před koncertem nějaký nápad, tak to přizpůsobíme na místě. Co se týká zpěvových partů, no tak jako, co bych to byl za zpěváka, abych to tomu textaři nerozryl, že jo? To jako jinak nejde. A jinak ve volném čase, co děláš? Ve volném čase spím, ve volném čase pracuju, to se nepočítá. Když na něco zbyde čas, tak je to většinou nějaký motání se kolem počítačů. No. Můj aktuální jako projektík je, že mám postavený vlastní server a na něm se snažím spouštět nějaký hezký služby. Tak jo, tak to byl Míra. Nazdar.